dnešek těžký den, plný dehydratace. My jsme měli v kabině kolem 70 stupňů, venku bylo 55. Jeli se začátku těžké duny, spousta dehydrovaných motorkářů prosili o vodu. Jsou tam specifické životní momenty na té trati. Někomu chcete pomoct, ale místama prostě nemůžete, honíte čas. Bije se to ve vás. Dneska náš kamarád tady holandský taky měl problémy s naftou, bohužel my jsme neměli dostatek nafty, aby jsme mu ji dali, zůstal na trati. Je tady spousta takových příběhů, které ani nejsou vidět v televizi, ale je to tak. My jsme dneska třeba ztratili téměř 40 minut hledání v jednoho waypointu. Jezdili jsme dokola, už to bylo frustrující, protože nám docházela nafta, začínal nám unikat vzduch z jedné pneumatiky, takže bylo spoustu momentů takových stresových, ale ten Dakar se takto vyvíjí, nicméně máme půlhodinovou ztrátu na třetí flag, takže stát se může cokoliv a bojujeme dál. So, we finished quite dusty stage, really high temperature we achieved today, it was in the cap 70 degrees, outside was 55 and it was strange day for a lot of motorbikers who were begging for the water because it was really tough for all the people there and I admire all of them who finished or even are right now at the stage at this moment. So according to the standing we are losing 30 minutes to the podium, which is still possible to play this game, but still is not even the half of the rally, so we will push as much as possible.